Já bych nyní ještě představila konečně porotu, která nám zhodnotí ty první tři ukázky, aby žáci a studenti také dostali nějakou zpětnou vazbu. Určitě znáte už z minulého roku, kdo znáte tento projekt lépe, paní Petru Laurin, to je novinářka, takže to je vlastně porotkyně za novinářskou část a současně také programová dramaturgině v Domu česko-německého porozumění tady v Rýnovicích, to možná znáte. Ti mimochodem vydávají takovéto úžasné knihy, to jsou třeba recepty tady ze Sudet, anebo takhle osudy Němců, Jizersko-horské, teďka myslím, že pracují na nové publikaci, protože tato je vyprodaná, spolu s naší jednou pamětnicí, která nás taky sleduje z minulého roku, tady Christa Petrásková, vidíte, tak to je paní Laurin. Potom máme nově pana porotčího, porotce Zdeňka Zoubka, což je učitel z Josefovské školy a také zastupitel města Lučany. A do třetice tady máme pana Michala Šmída, což je historik za Postbellum a Ústav pro studium totalitních režimů a kromě jiného je také správcem portálu Paměti národa. Já už bych tady předala slovo porotcům, jestli by se mohli vyjádřit k těmto ukázkám. Tak kdo teďka začne? Já myslím, že dáma má přednost. Jo, tak dobře. Tak já bych chtěla poděkovat za to, že můžu teda už po druhé hodnotit práce studentů. Je to i pro mě po každé velká inspirace. A teďka bych se chtěla vyjádřit hlavně teda k té dnešní prezentaci. Líbilo se mi, že se odlišovala, že se od těch příběhů, které jsme měli možnost předtím vidět, že jste se od nich tak odpíchli a pěkně zase vlastně to posunuli celé dál. U toho prvního příběhu paní Ducháčové se mi moc líbila ta prezentace, která byla vlastně zasazená do té přírody a vlastně nám to dávalo takovou zpětnou vazbu, odkud jsme. V tom druhém příběhu paní Dvořákové bylo vlastně to, co je na tom projektu moc hezký, že studenti nebo vy, autoři, dokážete vlastně s těmi informacemi, které jste získali, dokážete dál pracovat a dál je využívat. A v tom třetím, ten byl taky moc pěkný a líbily se mi tam už i v té první prezentaci, ty obrázky a to, že vlastně prezentujete i v podstatě novodobé dějiny. Děkuju. Tak já si teď vezmu slovo, jestli mohu. Děkuji za vůbec za příležitost seznámit se s jablonickými příběhy. Obrovský dík patří pamětníkům, kteří jsou ochotní věnovat svůj čas dětem a mládeži. A největší dík patří vám, kteří jste dokázali ty příběhy natočit a pak ještě absolvovat to martyrium s tím zpracováním. Moje profese je taková, že jsem správcem portálu Paměť národa, kde se vlastně hlídám, aby ty nahrávky, které naši profesionální dokumentaristé natočí, aby se dostali podle nějakých pravidel do toho našeho obrovského online archivu. A ze vlastní zkušenosti vím, že právě to zpracování je ten velmi náročný proces a dotáhnout to do nějakého zdárného konce není vůbec snadné a o to víc si vážím toho, že jste to dokázali. Zvláště v těchto stížených podmínkách. My jsme dostali k tomu hodnocení takovou tabulku a tam je taková kolonka, kde můžeme jako ohodnotit nad rámec, že ty děti nebo vy, žáci, studenti, jste předvedli něco nad rámec. Já jsem tentokrát vlastně obodoval všechny ty příspěvky, že všichni jste udělali něco nad rámec toho úplně běžného zaznamenávání příběhu našich sousedů, tak jako znám z těch minulých let z jiných obcí a měst. U paní Ducháčkové za mě nejcennější je ten autentický prožitek toho válečného náletu. Ta jídlo plné střepů, to je prostě obraz války, který sem neslýchám běžně každý den.
a myslím si, že o to je to právě cennější. U paní Dvořákové je hodně netypický vlastně ten model, kdy pamětnice nevypráví vůbec o sobě, ale o svém příbuzném. My vlastně v té uvozovkách dospělé paměti národa se tomuhle snažíme trošku vyhýbat, respektive snažíme se, když už na tohle dojde, abychom se víc dověděli o tom vypravěči samotném. Ale tady v tomhle případě se seznámíme s příběhem toho vězněného studenta Skály a vůbec tam bodování jsem jako ne, to nebral zřetel, bodoval jsem to, jako kdyby to byl běžný pamětník a opět oceňuju schopnost dětí zasadit to vyprávění a ty události do toho dobového kontextu. U pana Šorma úplně jiný případ pamětníka, ale z mého pohledu taky výborně zpracovaný, zvlášť ta videoreportáž, kde jsou, je to proložené těmi autentickými záznamy z toho těch listopadových dnů v Jablonci, nad ní jsou za mě velmi cenné svědectví a zase dobře zasazené do těch dobových reálií. Navíc je tam ta linka na to, jak vlastně pamětník vzpomíná, jak se setkal s tím letcem RAF, což zase, myslím, je dobrý takový bonus pro tu místní historii. Najednou věřím, že děti pochopili najednou a měli příležitost takto mnohem lépe, než jakýmkoliv jiným způsobem pochopit, proč vlastně jedna z jabloneckých ulic nese tedy jméno generála Mrázka. Takže tolik za mě. A děkuju. Tak a jestli si můžu vzít teda slovo já na závěr. Jsem tedy vystudovaný matematik, takže to bude taky možná strožejší trošičku z jiného úhlu. Všechny ty prezentace byly velice pěkně udělané. Obdivuju ty děti, že vůbec se do toho spustí, že to udělají, že vyhledají ty pamětníky a sejí rozhovor, což v dnešní době je poměrně u některých dětí složité, aby dokázali takhle plynně hovořit a plynně mluvit s těmi pamětníky a podobně. Co se mi z těchto tří prezentací se mi asi nejvíc zamlouvala ta třetí, pana Šolce, z jednoho důvodu, protože já jsem tou dobou, když se děli tyhle věci v Jablonci, tak já byl akorát na vojně na druhé straně republiky ve Mimperku, takže jsem konečně trošku i viděl něco, co se dělo v Jablonci, vlastně v 89. Takže z těchto těch tří se mi zamluvala tato nejvíc. Jsem potěšen, že jsem v podstatě viděl i pana generála Mrázka, podle kterého se jmenuje i ulice v Jablonci teďka, vlastně od radnice k Poštědolu. A ty ostatní, když tam člověk vidí potom některé ty záběry třeba z toho bombardování, jak říkal pan Šmíd, vlastně konkrétní obrázek třeba toho bombardování, tak si to uvědomuje vlastně, co se tou dobou dělo války a i potom při té revoluci, co byla v 89. Takže všem obrovský vlastně poděkování a dík, že tohle to děti dělají a že v podstatě je možnost tohle to dělat. A ještě jedna věc, my jsme se s paní Halounou vlastně setkali mimo úplně, protože jsem se do toho chtěl zapojit s naší školou a doufám, že příště budou moct i jiné školy, nejenom Jablonecký, se do toho zapojit. Vesnic okolí Jablonce. To je asi všechno takhle. Jo, tak já děkuji za slovo. Doufám, že se z toho žáci a studenti něco odnesou, že to využijou. A můžu přislíbit, že pokud vaše obec podpoří projekt, tak určitě i u vás může probíhat.